V archivu našich nejúspěšnějších trapasů navíc existuje skutečný skvost, a to v podobě jedné z divácky nejoblíbenějších povídek. Její námět nám poslala paní Renata Braná. Hlavní roli si zahrál Oldřich Navrátil. Příběh se jmenuje Poklad. Žijeme s manželem klidně téměř na samotě. Rodinná legenda praví, že mužův děda ukryl za války veškeré cennosti před Němci. Jenže, než válka skončila, děda zemřel. Ona je to taková zapeklitá rodinná historie. A jak váš dědeček umřel? No jak, no. To víte, byla válka. Jo, zastřelili ho. No, to zrovna ne, ale... Praděda umřel normálně v nemocnici. Ale v Kateřinkách, to je blázinec, víte? Berte si, Martinko, jsou čerství. Na co se mu teda stalo? Jo, trauma z války. No, spíš z alkoholu. On si totiž dědeček otevřel obchod s kořálkou. A byl svůj nejlepší zákazník. Zároveň taky největší dlužník, takže vůbec nevím, co bych kde zakopával, když nic neměl. Ale Martinko, víte, my tuhle historku bereme spíš jako takovou rodinnou pohádku. A tady Viktorek, když byl málej, tak to děsně baštil, víš? No to jo, ale už jsem z toho vyrost, na rozdíl od někoho. To není žádná pohádka. A tak to víš, že ne, táto. No proto. Já to nedělám systematicky, ale řečí ty zvuky, tak musím... Ty to tady školikáš a hážeš mi to sem dokud. No ale tak já ti hodím sem a ty to hodíš už tam. Tak tady, někde, by to mělo být. Tati, můžeš laskavě přestat blbnout hlavu. Je to celý nesmysl tohleto. Jak nesmysl? No celá tady ta tvoje kauza je nesmysl. Co nesmysl? No táta i babička to viděli na vlastní oči, tu truhlu. Jo, a co v ní bylo? Co? To já nevím. Tak asi nějaký cennosti. Prosím tě, kde by to vzali, ten praděda všecko prochlastal, úplně všecko. Dobře, no, tak obchod možná, ale... Tak jim třeba něco zůstalo. Pár draho, komu nějaký zlato. Aha. Tati, prober se. Ale to přece nemůže být takový problém, ne? Jestli ta truhla tady někde je. Jak jestli tady je, ta tady je. Akorát od toho nemám žádný plánky. No, na to nepotřebujete žádný plánky. Máme moderní metody. No to je výborný. Dobře, dobře. Můj muž je hodný člověk, i když trochu snílek. Kdybych věděla, že strhne k hledání pokladu i moji nastávající snachu, nikdy bych to nedovolila. A tady tyhle ty pozemky až sem. Ty bývaly taky naše, jo? Tady pod potoka až k téhle cestě. Ty potom dědeček později prodal. Kafičko. Děkuju. A tady dneska stojí řadovky. No počkejte, jestli tady stavili, tak to máme docela problém. Viktorku, prosím tě, koho jsi to našel? Já jsem ti říkal, že studuje stavební geologii, no to je vlastně odbornice. Bože můj, to nám tak ještě scházelo. Nic nenašli, to bych věděl. A to je pravda. Celou tu dobu tam tenkrát okouněl místo toho, aby něco dělal. A tak je to pořád. Za 10 let na tomhle baráku stihnul jenom spodek. Nahoře je to nedotčený, viď? Neotravuj s blbostma. Tohle je vážná věc. No to je opravdu vážná věc. Hledat poklad bláznivýho vožrely, to jo, to pardon. Dědek jeden bláznivý. A jeho otec ten byl stejný. Ale prosím tě, tak... Tak, podívejte. Tady, jak jsou ty řadovky, tady je to prohlídnutý. Tam nic nenašli, protože to bych věděl, jo? No tak tady, jo? Tady jsem to rozryl celý a nic. No ale tamhle v rohu třeba uvidíme, jo? To se nedivím, že je maminka naštvaná. No, naštvaná je slabý slovo. To je v pohodě. To je tak na jedno, Juruško, no tak. Na jedný psí oči, ale dá se dál. To víte, ženský. No počkejte, to jsem snad já taky, ne? Já jsem náhodou moc rád, že jste tady s Viktorem. Opravdu. Hm? Konečně jsi snažil pořádnou holku, ty. Ale prosím tě. Kdybyste viděla to předtím, Ježíši Kriste, to byla kikina.
Nebo ta ještě předtím. Jak ona se jmenovala? No, ani nevím. Nevíš, jo? Měla takový blondětý dredy, tady tétování na krku. Jak ona se jmenovala? Tak já se asi půjdu projít, ne? Ale si neblázním, počkej. Radka! Ne, to byla ta medička, ta byla docela dobrá. Teď buď tak leskav a meč. Prosím tě, už nic neříkej, nic. Co jsem řekl? Martino, tak počkej. Kamila. Kamila to byla! Za týden Martina dovezla takové zvláštní přístroje a ti tři se do hledání pustili naplno. Cívka rozpozná všechny druhy kovu. Jo. Tady se vám dokonce ukáže, o jaký kov jde. Jestli zlato nebo železo. No to je úžasný. A když se něco ucejtí? Aha. To uděláte. No to je skvělý. Můžu? Nepříjemný ten zvuk. Jo. Tam to má. No. Ale také. Tady taky baklavý to nevadí, jo. Tak jdeme na to? Aha. Tady je taky napsáno. Jdi. Aha. Ne, udí. Počkej. Jo, to bude to auto, co asi? Tak. Musíš do prostoru trochu aspoň. No, jdu. Hele, slyšíte to? Plechovka. No jážeš. Asi od hrášku nebo od čeho. No to je nádej. Co ty? Co já? No nic, no to by píplo, ne? Kdybych něco našel asi. Ty to si tam musíš zapnout. No ale tak asi jsem poklad. Pojďte, prosím tě. Měli jsme nějaký systém. Měli jsme ten prostor rozdělit do čtverců. Co říkáte? Nebo jak vy to děláte? No, to je výborný. To mám sporák. Hele, v sporáku. Vůbec netuším, co to může být. To je ze starých vach. A já mám starou žehličku. No, to bude mít Věruška radost. Ohromnou. Já už do baráku žádný rezavý krámy nechci. To se máme zase na co těšit. Tady máte rezavý trichtýřek ještě. No, výborně, děkuji. Pane provázku, já mám úplně promočený boty. No dobře, teď já bych si dal čaj, nechceš čaj třeba? Ne. Pokud. No, vy jste teda bojová skupina. Co tady s tím strašíš? Ztratil jsi něco? Ne. Uvědomil jsem si jednu věc. Děda totiž tuhle kuchyň přistavoval jako poslední. Takže, rozumíš? Tady to pípá. Tady ti to pípá. A taky se ti tam nikdo nehrabe. I když by to teda bylo potřeba. Tak co to teda podle tebe je? Ježiš, já nevím, co to je a je mi to úplně jedno. O to uši, přece mi nebudeš rozkopávat kuchyň. Mě to byly jenom dvě prchýnka, udělám takovou malou sondičku. Ani omylem. Na poli si dělej, co chceš, ale na kuchyni laskavě zapomeň, potist. No, když na tom poli u trafačky, to taky docela slibně pípalo. O to uši. Dobrou chuť. Nebrouku. Pojďme večer do městečka na tu zábavu? No, to bych moc ráda, ale já jsem slíbila, že pomůžu s tím hledáním. Jen běžte, děti. Teď už to zvládnu sám. Thank you.
Ale no tak... Ale starosto... On chtěl o to už zahrabat kosti od králíka a vůbec si ti v tom šeru toho prkna vůbec... Kabelu si vůbec nevšim. No. Tak to víš, že to těm rozvodákům zaplatíme. No. Jo, tak ahoj. A děkujem. A pozdravuj Marii. Ahoj. Tak co? Co? Tebe pozdravuje starosta. A vzkazuje ti, že ta elektrika nás bude stát 5 000. O to už je 5 000, aby jsi věděl. Naivně jsem si myslela, že manžel dá konečně pokoj. Jak hluboce jsem se mýlila. Říkám ti, tohle byla poslední kapka. Já ti to tady vytřu. Mně to vytřeš? Mně? Mně se zdá, že ti tímhle hadrem vytřu zrak? Vy já nemůžu ani mít nádobí. No tak, Věruško. Žádný Věruško. Věruško, no to. Žádný Věruško. Teď už se přece nemůže nic stát. Vodu a elektriku jsem našel. Ještě plyn. A to už je. Říkám ti, že toho necháš. Jinak volám do blázince. A víš, že vaše rodina je tam vždycky vítaná. Už dovol. Copak vypadám jako nějaký cvok? Ne, vypadáš úplně normálně. Věruško. To, tak to by to nestačilo s tou vodou. Zdravíčko, starosto. No, nazdar. Už takhle se z těch pokud sotva vyhrabeš a ty tady ještě blbneš v dešti. Já si na svý louce můžu blbnout, kdy chci, jak chci. Rozumíš? Jo, jenomže když tě ohrožuješ jiný lidi, tak nemůžeš, víš, na to jsou zákony. A dívej. Co to je? To je asi bomba z druhé světové. Okamžitě to polož. Polož to, okamžitě to polož, ty blbý, sej na to! Pojď sem, pojď to od toho! K zemi! Lehni! Otouši! Oto! Jsi v pořádku? Co se stalo? Nevím. To neřeš. Ale já jsem skončil. Definitivně. Finito šus. Vážně? Jo. Já jsem skončil s veškerýma pokladama. A nebude ti to chybět, Tatouši? Nebude. To by ses mohl pustit do té ložnice pro mladý. Teď je to blbý, jak u nás pořád spí na sedačce, ne? Ale aj zítra, jo? Jo. Mě uváž kafe, prosím tě. Aha. Díky. Teda o to už je. To, že někdo vyřeže díru v podlaze kvůli hledání pokladu, to nechme stranou. Ale já si představuju, že z tohohle do Vánoc bude konečně parádní pokoj pro naše mladý. Je ti to jasný? Jasný, jasný. Se podívej, jak je to všechno spráchnivělý. To dlouho. Dávej pozor. Je lepší to všechno shodit a dát sem sádro karton a o to. Oděj se,
ještě. Jsi v pořádku? Jo. Co to bylo? Tak to bych taky rád věděl. Co se stalo? Mami, tati. Tohle táta našel. A vy jste mi nevěřili. To je skvělý. Tak gratuluju teda. Já to říkal hned, že se má kopat tady, v domě. A co je vevnitř? No to nevíme, to je zamčený. Tak se přesvědčíme. Víno. Koňak. Tak buď to měl dědeček strach z války, a nebo, že mu to bába vyleje. A nebo obojí. Tak si ulil zásoby. No, ale slušný zásoby teda. Co s tím? Co s tím? No jdeme to ochutnat. V tu chvíli jsem vůbec netušila, že ten podivný poklad nás ještě pořádně překvapí. Jejejejej, to je dobrota. Martinko, pojďte, tohle musíte ochutnat. Je to jenom silný na mě. Silný, to je tak, vy nevíte, o co přicházíte. Ochutnejte aspoň kapičku. Pane Provázku, přemýšlel jste, kolik to může stát? Co? No jak je starý ten koňak? 60 let? No to víc. Jedeček to schoval před suryťákama v 38. Jo, to znamená 72 let, minimálně. No já jsem totiž tady na internetu našla 50 lety za 28 tisíc. Za jednu flašku. Kolik jste těch lahví vypil? Neotvírat! Neotvírat! Další lahve, na aukci byla o ten předválečný koňak doslova rvačka. Když jsem sečetla, že tři láhve, které Otouš vypil s předsedou a synem na oslavu, nás stály víc než 100 tisíc, málem jsem omdlela. Ale i tak zbylo dost. Díky za poklad, dědo, a nezlob se, že jsem nevěřila.